Pšeničková slečna paní? Paní. Tak, když má, tak co vás trápí? Co vás třeba? Nějaká výrazná rýma 20. To je stydlá. Chřipkový období není teďko, tak možná nějaký nachlazení. Máte teplotu? No to nevím, já mám doma teploměr. Vy máte teploměr doma? No. Tak to vás věřím rovnou. Možná, jo. Tak. To si strčte. Leží a máte teplotu, myslíte? Ještě. No, malinko zvýšil možná. A nech si to tam dejte. Počkám chvíličku. A jaký je problém? S mým manželem. S manželem? Je nemocný? Jak se to vezme? Tak sem pošlete? Já se stydím. Proč? A co jde? On je spodek. Pokoušíme o děti, jak se to jde. Aha, byl na testech, jestli to výpá? Ještě? No malinko, 37,4. Jo, takže nějaký klasický, já vám něco napíšu, jsem si popítám, to napíšu klidně. A podívám se vám ještě. Už nevím, si víte. Nahoru na mě. Jazyk ven, jazyk. Tak. A nic. Počkej. Ještě se na mě. Tak. Už jde mi pořádku. Nebolí vás krku, něco takového. Je to nachlazení. Jako cítíte se unavená? Ano. Bolí vás něco? Trošku kolem. No. Tak to přelečíme, když půjste. Dobře. Ach, já to všechno. A co ten manžel teda? No co mi myslíte poradit vy? No, že pokoušíte se o děti, jak dlouho? Půl roku. Půl roku? No, to už budu mluvit. Testy si děláte pravidelně? Co jste? Jste? Jo. No a byl manžel, teda když si myslíte, že má problém manžel, tak jestli byl na testech, jak to má se spermiema, jak to má s rychlostí? To byla dobrá věc, no. To vám dám potom kontakt. A on se stydí? No ale tak v tom případě aspoň vy byste si měla zajít na tyhle testy. Tak jestli je někde problém, tak by měl být buď na jedné straně nebo na druhé straně, takže je to těžko říct. A důležité věci jsou taky, jakože to nejde, jakože se pokoušíte a furt nemůžete přijít do jiného stavu. No. To myslíte? Kromě tady těch věcí vědět, jestli je plodný vůbec, jestli vy jste plodná, tak je taky důležitý pozice, může to znít divně, ale je to taky důležitý, aby se to sperma dostalo co nejdál, já nevím kolik, jak to řekl, jak kvalitní má to sperma, kolik ho je, že jo, a tak. A další věc,
Máte vypočítanou svůj ovulaci, svůj plodní dny? No to je období, je to většinou kolem menstruace, těsně před nebo těsně po a těsně před nebo po. A vlastně to si každý spočítá sám, existují na to už i tabulky, stačí to najít na internetu, podle mě, jo, jak zjistit své plodné dny a takový něco takového, když si to někde najdete, tak by vám to mělo nějakým způsobem pomoci si počítat, kdy vlastně je nejvhodnější doba k početí. A tím, že jste nachlazená, tak to asi tomu taky přispívá, to je spíš možná. A další věc je, vím, že se tam dělají taky věci, že takhle. Muž by neměl mít nějak přehřátý vejcovody a ty varlata, spermie prostě. Takže spíš jakoby nepřehřívá, ale naopak u ženy je důležitý, bo říká si, že to je nějaká jakoby, věc, která to ovlivňuje tu plodnost, teplota. Podle teploty vagíny se zjišťuje, jakoby, jestli je teďko to plodní období. Jo. Normálně se to dá změřit, můžete si to udělat, změřit vy, nebo vám to může změřit partner, podle toho, jak to tam bude napsané na tom internetu. Jo. Zkuste měnit i třeba, nevím, prostě čas ve dne, kdy souložíte, nevím, třeba souložíte, nebo máte pohlavní styk jenom přes noc nebo na večer, nebo třeba odpoledne. Zkoušíte to někdy po ránu třeba? No, někdy jo. Tak jak často máte pohlavní styk? Jak často zkoušíte vlastně počít? 4krát do týdne, což by nemělo být tak špatný. Ale má problém s Jakože dlouho čekáme, než... Je dlouho čekáte, než se na to může jít, jo. No, tak to tam existují jakoby prášky, no, nějaký, tím se dá pomoct a když už se to jakoby, když už je stopořený, tak už jako drží stopořený, jakoby, až do konce, jo? No, 5 minut, 7 minut. Dobrý, takže vy byste chtěla vlastně prášky nějaký, jo? Jsem tak pochopil. No, vám se to nechce nějak moc říct, ale já to tady jako vytyším, jakože... Nějaký prášky. Dobře. Tam pak napíšu, vyzvednete si to u sestřičky, u asistentky, jo? Dobře. Ale teďko, pojďte, já vám ukážu, jak se to měří. Nebojte se, vůbec se ničeho nebojte. Doktorka. Já jsem doktor. No. To nestačí? No, to je ještě horší. Nebojte se. Tak já vám ho dám a povedu vás jenom. Tak. Tak. Základní věci, jenom si stáhněte kalhoty, tu si na kolena.